já jsem Jukr, vítám se dalšího videa. A dneska tady máme podešlo video po týdnu. Myslím teda, ale to je úplně normální, takže každý týden vydám video. I když teď jsem fakt myslel, že jsem video nevydal třeba měsíc, protože na škole se furt něco třeba, furt se něco řeší. Furt se něco řeší, není prostě den, aby se něco neřešilo, něco, co vlastně nikoho nezajímá. Takže ale mám tady další video. Na top 10 videů, které jsem natáčel před týdnem, to bylo vlastně poslední video, tak je tam 5 lajků, říkal jsem, za 7 lajků bude pokračování, je tam 5 lajků, takže to jsou ještě 2 lajčíky, bylo to úplně super, ale zatím tady máme tohle video, zatím to 5 video, nemůžu vám ho vydat, není tak, jak jsem mám, takže ho prostě dejte. Postupně se ta hranice lajků bude stupňovat a stupňovat a stupňovat a stupňovat a tady bych si mohl z toho třeba i na židli a stupňovat a stupňovat a stupňovat, aby se dostal ke stropu a... Jinak kdybyste se ptali, proč mám tady ty brýle, jako jsou to sluneční brýle, ale je to kvůli tomu, co jsou vědecké brýle moje, jo, když se prostě nasadím, tady vidím přesně, jestli je to real nebo Photoshop. Takže tady na tom webu teďka mám nějakého pána, můžeme se podívat, dám se na to ty moje brýle a podíváme se, jestli je ten pán real. Ten vevo je real, ten pravo je Photoshop. Takže se na to můžeme jít společně podívat, když se zatím sundám. A tady se můžeme vybrat počet otázek, tady all questions nebo 5, 6, 7, 8, 9, teda nechápu. Je tady nejvíc 9 otázek a mezi all questions a 9 otázek nevidím teda jako žádný rozdíl, takže... Dobrý, necháme si tam all questions a dáme start. Takže jako první obrázek, tady máme nějaký východ slunce na pobřeží USA. Já si myslím, že to je USA, protože je většina obrázků jako pořizována v Americe, takže proto si to myslím. A můžeme na to na výběr zase dvě možnosti, je to real nebo fake, jako klasicky u každého kvízu. A budeme se tady na ten obrázek blíž zatím nepostupovat, protože to je úroveň easy, postupně se to bude muset stupňovat. Teda myslím, že to je dobré. A tady nic zvláštního jako nevidím. Takže bylo by to být asi v pohodě, ne? Dáme real, protože by to nemohlo být real. Takovejhle... Ne! Dobrý, já jsem potom klikl na fake ještě. No, tak jsme se zapotili, to vidíte úroveň easy. Dáme next. Dále máme obrázek žraloka, který chytá nějakou rybu. A to se mi dá nějaký fake, na to se nasadím brýle. Že mi tady přijde strašně divný. Tady to světlo, co vlastně se táhne takhle od té ploutve, tak sem se táhne takový divný, kdyby to nebylo ořezané, kdyby to bylo prostě green screen. To mi přijde divný, jo? Dáme fake, podle mě to je fake, protože to je tam naříznutý. A je to správně! Máme 22 bodů ze 100. To myslím, že bychom mohli dát, ne? Těch aspoň do 80, ne. Takže, naše obrázek. A tohle mi přijde hned ta divný. A ani na to nemusím mít tyhle brýle. Protože ta budova je strašně takový světla, ale to ostatní všechno je strašně takový držluta, jak to bývá v Americe. Takže dáme fake, to je jasný fakt. No ano, correct, no a ani aby ne. Takže máme tady další fotku, kde pán utíká před žralkem v helikoptéře. OK, tady je to jasný fake, jelikož tady má takový divný výstupek. A je to prostě, tady strašně je to tak divně ořezaný, jo, tady ta ploutev je strašně divně ořezaná, takže je to jasný fake. No, aby ne. Jdeme dál. Ano, tady máme další fotečku. Která je vyfocená někde v Alpách, nebo na Aljašce. Ono to vypadá úplně podobně, no ale spíš na té Aljašce asi to bude. Tady vidíme nějaké krásné stromy, tady a máme tady nějaké hory. Musíme se na to pořádně zadívat, jo. A zjistíme, co tam je fake. No, tady nic fake nevidím, takže asi dáme real. OK, máme 56 bodů ze 100. Máme půlku za sebou. Jdeme dál. Tady máme nějakého týpečka, který dává na silnici obrázky dír. Jakoby, že to je díravý ta silnice. A ono to vypadá jako, že je to prostě real.
už vím, jak funguje na, tom, na D1, taky tam tato přijde 100 lidí a tato tam začne olipovat takhle, nalipovat na tu silnici ty popíry, na kterých je namalována ta díra, rozpadlá silnice. Tato tam vždycky nalepijou a pak je to úplně zavřený, takže tato to funguje na D1. No, je to tady strašně divně, to je nějaký výstupek a tady je to strašně, kdyby, strašně blbě ořezaný, ale tady to je úplně normální. No, takže já bych dal fake. Dobře, teď jsme hodili tam moje brýle. Jsem to hodil za monitorník. Takže to bylo real, takže tohle to fakt funguje na D1, takže kdybyste se ptali mě, proč je rozkopaná D1, tak se podívejte na tento obrázek, jo? Tadhle to vidíte. Další obrázek, tady máme nějakýho pralesa, kde je tahle bambus, nebo co, je to bambus? To je nějaký kicko prostě. Tady hnedka bez brýlí vidím, že to je tady špatně ořízlý, protože tady, tady bílej, tady šrám, odřený to je. A tady, takhle, jenom pozorně zadíváte, tak je tam vidět trošku jiný světlo. Takže je to jasně, že je to fake. Dobré, víc než 64% lidí dalo tuto odpověď. Odpověděl jsem špatně, můžu to měnit? Ok, nemůžu. Takže máme tady letadlo, osobní letadlo. To je nějaký tristáč osobní asi. Zoukila mi teda. A ten je taky nějak divně nasvícený, protože on je takový krásně zářivě bílej. Tady tady vidíme, jak na něho svítí světlo a všechno okolo je takový žlutý strašně. Takže bys mohli, no i když jako něco dál furt fake, jako, ale přijde mi to fake, protože opravdu by to bylo oříznutý, to letadlo voní kauť, takže dáme asi fake, no. Ano, dobrý, dáme next. Ok, tohle je strašně populární fotka a hodně lidí na to dává, že to je fake, že to nejde vyfotit a tadle blablabla, ale jde to vyfotit. Pokud si vezmete mobil, počkejte, já vezmu nějaký mobil tady. Nebo tablet, počkejte, já vezmu tablet. Mám tablet, samozřejmě neznámé značky. Tablet neznámé značky. Jo, to je zamazaný, abych nemusela tady dávat, že to je doplacené zobrazení produktu. Tohle je můj tablet, který jsem měl asi před 5 rokama, asi tak jsem ho měl, myslím, možná 6. A ne, to bylo míň. Více 14 to bylo, takže 6 let, no. To jsem chodil totiž do, to jsem dostal za vysvětšení do první, za první třídu, jsem měl sami jedničky. A ten foťák, prostě když se vezmete tady, teda musím teda vyndat, protože na tom je, tyhle, to je jedno, já to musím takhle udělat, aby tam samozřejmě nebyl vidět nápis nebo logo firmy. Takže, teď máte ten foťák, namíříte to na nějaký vodopád nebo něco a držíte tlačítko foťáku a ono to je, co začne fotit ty fotky za sebou, no tady nafotíte třeba těch fotek tady 200, nebo jednoho to budete držet. A pak prostě se ty fotky, tady se podíváte na ty fotky, jo, tady máte prostě tu fotku jenom jako samozřejmě. Nebudu to zapínat, protože on asi ani nabitej. Zkusíme zapnout. Není nabitej, takže prostě tady máte tu fotku. Vy si vyberete jednu z těch 200 nebo 100 fotek a tady potom na to může vzniknout, takže to je jasně, že to může být real, ne? Ano, já jsem říkala, já jsem fotograf, ty vole. Já jsem to musela ty vole teďka trošku, protože mě se nějak seklo a musela jsem to dělat odnova ten quiz, ale máme tady 78 bodů ze 100. Takže máme to nad půlku, což znamená, že jsme dobří. Au. Dohrali jsme tenhle very easy quiz, jak to píšou. Na popisu té stránky na začátku, když na to kliknete, tak prostě tam píšu very easy quiz. Takže tohle by bylo z tohohle videa všechno. Doufám, že se vám video líbilo, pokud vám dejte like, odběr a čau!
dejte tady 3 lajky, bude pokračování.